Jsme, jak jistě víte, v těsném sousedství schodiště Bono Publico, které vzniklo v dnešní podobě někdy ke konci 30. let 19. století, ale nicméně na místě starších předchůdců, na místě vstupního koridoru do města, který vedl od Orlice vlastně nahoru takzvanou rybářskou brankou do města. Takže to je skutečně historický vstup, který je doložen patrně už ve 14. století. Máme nálezy z období renesance 16. 17. století, takže chtěl bych třeba upozornit na krásně zdobenou keramiku. Jo, když se podíváte, je to nějaký džbán, kus džbánu, polévaný, lesklý a zdobený vlnicí a vlastně nějakým radélkem. Ten lesk měl napodobovat kovové nádoby. No a potom nálezy právě z toho pravěkého období, z toho spodku, jo, vlastně to nejstarší opevnění, tak to je jednak ve formě keramických zlomků, jo, ty už teda tak hezké nejsou na fotografování, ale o to jsou starší, řekněme, ta střední až mladší doba bronzová, ale některé z těch střepů mohou být ještě starší, protože my víme, že osídlení návrší by bylo už vlastně v mladší době kamenné. To mluvíme o období zhruba 3500 let před naším letopočtem.